projekty e-sbírka a e-legislativa jsou základem digitální transformace právního systému České republiky. Cílem je zpřístupnit platné právo online a zefektivnit všechny fáze legislativního procesu. Portál e-sbírka je oficiálním digitálním zdrojem právních předpisů České republiky, což znamená, že dokumenty zveřejněné na tomto portálu jsou poskytovány a udržovány státem a jejich obsah je státem garantován. Portál e-sbírka poskytuje aktuální i historické verze zákonů, nařízení a mezinárodních smluv jednoduše, přehledně a online. Na hlavní stránce naleznete několik hlavních oblastí. Vyhledávací panel, přehled nejčastěji hledaných právních aktů a rychlé odkazy do hlavních částí portálu. Vyhledávací panel je vaším prvním krokem pro nalezení konkrétního právního dokumentu. Zde můžete hledat podle klíčových slov, názvu dokumentu nebo jeho čísla. Pod vyhledávacím panelem naleznete seznam nejhledanějších právních aktů. Rychlé odkazy v rozcestníku vám umožní přístup k nejčastěji využívaným částem portálu. Primární část veřejného portálu e-sbírka tvoří sbírka zákonů a mezinárodních smluv, která pro práci s právními akty poskytuje několik hlavních funkcí. Rejstříky a fulltextové vyhledávání pro snadné vyhledávání konkrétních právních aktů, a to jak s využitím chronologického či věcného rejstříku, tak s využitím rozšířeného vyhledávání a filtrování výsledků. Zobrazení právního aktu je přehledná stránka s výpisem konkrétního právního aktu, všech jeho znění, vazeb a dalších souvisejících informací a dokumentů. Tato stránka nabízí sadu nástrojů, které umožňují dodatečné funkčnosti nad právním aktem, zobrazení kontextových informací ve znění právního aktu, stažení informativního nebo závazného znění v různých datových formátech a další. Důležitou částí související s českým právem je slovník právních pojmů CzechVOK, který obsahuje pojmy vyskytující se v obsahu právních aktů českého práva, pojmy využívané při klasifikaci právních aktů nebo pojmy jinak v českém právu užívané a zažité. Slovník nabízí funkce rejstřík pojmů a vyhledávání a zobrazení pojmu s detailní definicí konkrétního pojmu, jeho atributů, souvisejících právních aktů a navázaných pojmů slovníku Eurovok. V části Právo EU zpřístupňuje portál e-sbírka informativní kopie vybraných právních aktů Evropské unie v českém znění. Tato část portálu umožňuje vyhledání konkrétních právních aktů Evropské unie jak s využitím chronologického či věcného rejstříku, tak s využitím rozšířeného vyhledávání a filtrování výsledků. Zobrazení právního aktu k přehlednému zobrazení konkrétního právního aktu Evropské unie, jeho vazeb a dalších souvisejících informací. Nástroje, které budou umožňovat dodatečné funkčnosti nad právním aktem Evropské unie, jako zobrazení kontextových informací ve znění právního aktu, zobrazení změn zobrazeného znění oproti jiným zněním, stažení informativního znění v různých datových formátech a další. Doplňující částí související s právem Evropské unie je slovník právních pojmů Eurovok, který obsahuje pojmy vyskytující se v obsahu právních aktů práva Evropské unie, pojmy využívané při klasifikaci právních aktů nebo pojmy jinak v právu Evropské unie užívané a zažité. Slovník nabízí funkce rejstřík pojmů a vyhledávání a zobrazení pojmu s detailní definicí konkrétního pojmu, jeho atributů, souvisejících právních aktů a navázaných pojmů slovníku Eurovok. Tento úvod série tutoriálů o veřejném portálu e-sbírka poskytuje základní přehled o jeho účelu, funkcích a propojení s evropskými systémy, přičemž zdůrazňuje jeho význam a výhody pro různé typy uživatelů.